Já vás tady teda vítám na našich krátkých streamovaných přednáškách. Je to teda docela experiment. Nevíme úplně, jak to dopadne, co od toho čekat. Doufáme, že dobře. Takže po skončení bych vám pak někdy poslal všem dotazník se zpětnou vazbou a poprosím vás, abyste to vyplnili. Moc nám to pomůže a dost to rozhodne o tom, jestli budeme něco podobného organizovat příště a v jakém formátu, jestli třeba zachováme tohle. Je nás tu poměrně dost, celkem se přihlásilo okolo 80 lidí. Teď tady teda vidím 45 v Zoomu a 18 na YouTube. Takže, ale i tak, kdyby jsme se na Zoomu měli všichni překřikovat, tak by v tom byl strašný nepořádek. A proto, jak jsem psal již v e-mailu, tak bych vás poprosil, abychom si úplně neskákali do řeči. Tak nebojte se využívat zvednutí ruky. Je to vlastnost Zoomu. Můžete si to teď klidně vyzkoušet. Dá se to udělat v aplikaci na seznamu účastníků. No. A jo, teď vidím minimálně Tomáš Kračmer a no, objevují se tady palce nahoru a jo. Tak já se budu snažit si tohle z toho hlídat a pokud byste se hlásili, tak případně budeme vyvolávat. V průběhu přednášky jsou asi teda jednodušší dotazy s chatem. Nevím, jestli vy přednášející dokážete teda sledovat chat trošku, aspoň okrajově v průběhu přednášky, jestli se tam neobjeví dotazy. Já vám do toho také nechci moc skákat, ale pokud by něco bylo, tak asi by bylo rozumné, abych já byl případně ten jediný člověk, který bude do toho skákat, aby v tom nebyl příliš nepořádek. Jo, jsem pro. Takže když tak si to trošku sledujte a já se když tak ozvu. Tak. A podporujeme taky chat samozřejmě na YouTube. Budu se ho snažit sledovat a případně předávat otázky o tamtač sem. Snad mi to nevypadne. Mě tady běží YouTube na druhém počítači, protože jinak mi strašně hučí větráček. Tak snad to nevynechám. A dnešním programem jsou teda tři kratší, zhruba 20-minutové přednášky. Začneme triky s binárním vyhledáváním od medvěda. Budeme pokračovat o sítích IP a TCP od Jirky Setničky a celé to uzavřeme automatizací webového prohlížeče od Standy. A pokud teď nikdo nemáte nějaké poznámky k organizaci, tak já bych klidně začal první přednáškou. Žádnou reakci negativní nevidím, tak předpokládám, že je vše v pohodě. Tak, medvěde, jestli můžu? Tak já vás všechny vítám. Dneska budu povídat o binárním vyhledávání, což je asi tak nejjednodušší a nejprofláklejší z algoritmů, co se tak běžně potkávají. Ale chtěl bych ukázat pár zajímavých vlastností, pár zajímavých aplikací. Speciálně ze začátku to bude úplně jednoduchoučké, pak třeba se to maličko zkomplikuje, maličko to vylepšíme. Takže já si pořídím tabuli. Tak, teď bychom měli mít tabuli a začneme následující úlohou. Tak, představte si, že máte nějaké úplně obyčejné pole, v kterém budou třeba nějaká čísla. Tak si sem čísla nějaká napíšem, 5, 10, 15, 20, 30, 42, 77, 99 a řekněme, že si to pole poindexujeme od jedničky do n, výjimečně zase něco od jedničky a
budeme chtít zjistit, jestli v tom poli je nějaké konkrétní číslo x. A binární vyhledávání alias vyhledávání polním intervalu to dělá tak, že se podívá do prostřed pole, té pozici uprostřed říkáme S, a teď se podíváme, jestli to, co je uprostřed, je větší nebo menší tomu x, které hledáme. No tak mohlo by být samozřejmě rovno, že mohli bychom mít extra kliku a trefit se hned na poprvé. Pokud se trefíme, skončíme, našli jsme. Jo, asi bychom ještě měli říct, i když to se snad u binárního vyhledávání myslí samo sebou, že to pole, v kterém hledáme, je uspořádané ze stupně. A zatím budu předpokládat, že všechny čísla v tom poli jsou navzájem různá, že se nic neopakuje. No dobře, takže netrefili jsme se a nechť třeba to x, tak zkusme hledat nějaké konkrétní x, třeba x bude 10, 15, 15 je lepší. Tak zjistíme, že 15 je menší než ten prvek v polovičce pole. No to znamená, jakož to pole je uspořádané, že nikde napravo nemůže být, protože napravo jsou prvky větší než 20, takže i větší než 15. Takže se musíme, takže dává smysl hledat jen v levé půlce pole. Takže dobře, tak teď víme, že stačí hledat tady. Tak zase vezmeme střed, to je desítka. 15 je tentokrát větší, takže půjdeme do pravé půlky té části a tak dál, až tu 15 najdeme. Jak tohle to popsat obecně? No tak můžeme se na to koukat tak, že máme nějaké to pole, v kterém hledáme, to tomu budeme říkat třeba A, a máme nějaký levý a pravý okraj úseku, v kterém hledáme. Tak na začátku L je 1, P je N. No a teďko, zkusme spočítat, když už jsme uvnitř toho hledání, na jaké pozici je střed toho úseku. Tak to se poměrně jednoduše spočítá jako průměr LK a Pčka. Čili je to L plus P děleno dvěma, děleno celočíselně, takže budeme zaokrouhlovat dolů, to se většinou značí takhle, a tohle bude to Sko. Jen tak mimochodem, kdybyste tohle tu někdy programovali a nepsali byste to třeba v Pythonu, který má neomezeně velká čísla, mohli byste narazit na to, že přestože L i P se do integeru vejde, tak L plus P ne. Takže v takových jazycích je možná elegantnější způsob, jak to napsat, hlavně korektnější způsob, že to je L plus P minus L děleno dvěma. Že jo? P minus L, no dobře, P minus L plus jedna. P minus L plus jedna je délka toho úseku, děleno dvěma je půlka délky úseku a o tolik od levého okraje. Ale my se držme tohohle, nikdy nebudeme používat LKPčka tak velká, aby to hrozilo přetečením. Tak. Takže to je střed. No a teďko tady budeme mít tři možnosti, které můžou nastat. Tak se podíváme na pozici AS a když je to X, tak hurá, máme X. Jinak, když to není X, tak co kdyby to bylo menší než X? No tak když je to menší než X, to znamená, že X je vpravo od středu. No tak tehdy posuneme levý okraj tak, aby byl až za S. No, pravý okraj mu to necháme, ale levý posuneme za S. Takže tehdy do L přidáme, do L přiřadíme střed plus 1. No a konečně, když se nám stane, že prostřední prvek je větší než X, tak naopak se chceme posunout nalevo, čili P přesunout na S minus 1. Takže a tohle to se opakuje, dokud nenastane jedna ukončovacích podmínek, tak jedna je, že jsme našli, a ta druhá je, že se postupně ten úsek zmenší na tak maličký úsek, že v něm už žádný prvek není. Jak se tady vlastně končí? No tak, pokud L je rovno P, tak ještě má smysl hledat, protože ten prvek by ještě mohl být roven X. Jo, tehdy S vyjde taky na ten samý prvek. A když v téhle situaci nastane, že tenhle prvek je menší než X, tak L přesuneme před něj, čili L přesuneme za něj. Takže tady bude L, takže L se nám překřížilo s P.
skončí to tím, že L je rovno P plus 1. Stejně tak, kdyby to bylo větší, tak Pčko nastavíme na S minus 1, takže se to zase takhle překříží. Tak tehdy chceme zastavit, takže zastavíme, pokud se nám stane, že Lko začne být větší než P, čili když se indexy překřížily. A tehdy nenalezeno. Tak můžeme se podívat, jak to bude vypadat v Pythonu. Tady máme jednoduchý Pythonní pseudokód, já jsem to tedy napsal rekurzivně, takže definujeme nějakou funkci f, která dostane ten levý a pravý okraj a zvenku vidí na to pole a, to x, které hledáme. No a tady jsou přesně napsané ty podmínky, které jsme si před chvíličkou rozmysleli. Nebo bychom to mohli napsat bez rekurze pomocí cyklu. Zase, takže dokud se to nepřekřížilo, tak spočítáme střed a pak v závislosti na tom, jaký prvek je v tom středu, uděláme jednu z těch třech operací. A když se to překříží, vrátíme, že jsme nic nenašli. Dobře, tak to je úplně obyčejné binární vyhledávání. Teď ho začneme vylepšovat. Tak první věc, kterou začneme vylepšovat, bude, že pokud to x v poli není, tak se můžeme aspoň dozvědět, mezi které dva prvky patří. Pro tyhle potřeby si domyslíme, že někde úplně vlevo je nějaké minus nekonečno a úplně vpravo je nějaké plus nekonečno, aby každý hledaný prvek vždycky patřil mezi nějaké dva. No a můžete si rozmyslet, že v kterémkoliv okamžiku platí, když tady máme nějaký ten interválek od L do P, v kterém se ještě možná x vyskytuje, tak všechno nalevo od toho interválku, čili od 1 do L minus 1, je určitě menší než x. A všechno od P plus 1 doprava až do N je větší než x. Takže v okamžiku, kdy se nám ten interválek zmenší na nulovou velikost, to je ten případ, kdy se ty indexy překřížily, že to je vlastně interval nulové velikosti, který je mezi P tým a L tým prvkem. Tak přesně po stranách toho interválku se nachází z jedné strany menší prvky, z druhé strany větší prvky. Takže jsme přesně zjistili, kam to zapadne. V programu by se to udělalo velice jednoduše. Stačí tady v tom případě, že se indexy překříží, tak prostě vrátit tu dvojici indexů, mezi které to padne. A tohle to se dá používat. No možná, než to začneme používat, tak bychom se mohli rozmyslet, jak vlastně to je rychlé. Že? Tak velice snadno nahlédneme, že každým krokem se délka toho intervalu vydělí dvěma. Takže když velké L bude délka intervalu, čili L je P minus L plus 1, tak v prvním kroku máme nějakou délku. Máme délku n. V druhém kroku už to bude nejvýš polovina. Takže L poprvé je n, L podruhé je nejvýš. L poprvé děleno dvěma, čili n děleno dvěma. L potřetí je zase nejvýš poloviční, takže už je tu nejvýš n děleno čtyřma a tak dál. Obecně po k krocích je to nejvýš n děleno dvě na kátou. No, což znamená, že když káčko je dost velké, jo, tak aby dvě na kátu už bylo větší než n, tak už délka toho intervalku musí být menší než jedna, takže to bude nula. No takové káčko, pro které dvě na kátu bude větší než n, je dvojkový logaritmus nka. Čili počet kroků je logaritmický. Dobře, asi věří ještě plus jedna, protože ve skutečnosti se nezarazíme na jedničce, ale až na nule. Tak. Takže hledáme v logaritmickém čase. No k čemu se to dá použít? Tak samozřejmě to můžete použít na to, abyste něco hledali v nějakém konkrétním setříděném poli. To všichni známe. Ale dá se taky hledat třeba v poli, které vůbec nemáte. Představte si, že byste chtěli spočítat odmocninu z x. Tak na to byste si mohli představit, že hledáte v poli odmocnin ze všech čísel
od jedničky do něčeho, nějakého. A že hledáte, kam ta odmocněna z X padne, ale než hledat odmocněnu mezi odmocněnami, daleko jednodušší hledat X mezi, nebo ne, jinak, pardon, že hledáme, kam odmocněna spadne mezi čísla od 1 do X, tak místo toho můžeme hledat, kam padne X mezi 1 na druhou, 2 na druhou, 2 na druhou, 3 na druhou, až X na druhou. Tak a když x padne mezi nějaké a na druhou a a plus jedna na druhou, tak víme, že odmocněna z x padne mezi ačko a a plus jedničku. Takže by úplně stačilo vyrobit si pole druhých mocnin, vyrobit si pole, v kterém bude jedna na druhou, dvě na druhou, tři na druhou, až nějaká horní mez na druhou a horní mez na odmocněnu z x je třeba to x, že ono je to jedno, protože logaritmus odmocniny z x je jedna polovina logaritmu x. Takže tím, že jsme za odhad logaritmu použili x, odmocniny použili x, tak jsme počet kroků řádově nezměnili. Takže klidně můžeme použít to x. Takže hledali bychom x v posloupnosti druhých mocnin. A teď si můžeme všimnout, že tu posloupnost druhých mocnin ani nemusíme vyrábět. My si ji můžeme prostě představovat. My můžeme vzít ten algoritmus binárního vyhledávání a kdykoliv se zeptá na nějaký prvek toho pole A, tak místo, abychom přečetli z toho pole A, tak se budeme jenom tvářit, že jsme to udělali. Takže kdykoliv se nás algoritmus zeptá na AS, tak my mu rovnou naservírujeme S na druhou. Všimněte si, že to pořád funguje. A to pole S jsme nikdy nemuseli vyrobit. Takže takhle byste mohli třeba hledat po linním intervalu binárním vyhledáváním v nějakém úplně obrovském poli, aniž byste to pole museli mít v paměti, pokud dokážete prvky toho pole vyrábět dostatečně rychle. Jo. Nemusí to být v konstantním čase, pak prostě složitost toho prohledávání bude o log n krát čas na výrobu jednoho prvku. Tak. A tohle to můžeme ještě trošku vylepšit. Ono totiž, takové binární vyhledávání je ve skutečnosti mnohem obecnější věc. Ono nám umí, jo, obecně hledat čísla, pro která je splněná nějaká vlastnost. Tak tady třeba ta vlastnost, která nás zajímala, byla, že x je x. Takhle hledejme x, které je bude nás zajímat, že x je menší ještě jinak, ať to nekomplikujeme. Nejdřív v tom původním. Tak v tom původním jsme měli nějaké pole a hledali jsme prvky, respektive nejmenší prvek, který je větší roven x. A všimněte si, že tahle ta vlastnost se chovala tak, že nejdřív jí ty prvky neměly a pak od nějakého bodu dál už ty prvky tuhle vlastnost měly. Stejně tak v tom druhém případě jsme zase měli nějaké pole a vlastně jsme se ptali, jestli pole, vlastně posloupnost jedna až x, vlastně jsme se ptali, jestli prvky v tom poli jsou větší rovny odmocněně s x. Zase všimněte, že to je monotónní vlastnost, že od nějakého, že nejdřív čísla tuhle vlastnost nemají a pak jí mají. A půlení intervalu v té verzi, v které jsme uměli najít to rozhraní mezi menšími a většími čísly, tak nám vlastně obecně hledá rozhraní mezi čísly, která tu vlastnost nemají a těmi, která ji už mají. Čili tím vlastně umíme najít nejmenší číslo, které má tuto vlastnost. Čili můžete se na to koukat úplně obecně, takže
bude mít nějakou vlastnost čísel, ji budu značit phi, phi x, a ta vlastnost bude mít, ta vlastnost se mi bude chovat tak, že když platí phi x, tak platí i phi pro x plus 1. Čili v nějakém bodě ta vlastnost začne platit a pak už platí pořád. Tak takovým vlastnostem budeme říkat monotónní vlastnosti. A vlastně takové binární vyhledávání pak umí, když máme nějaký interval od 1 do n, ve kterém víme, že jednička tu vlastnost nemá, n-ko tu vlastnost už určitě má, tak v čase o logaritmus n umíme najít to rozhraní mezi těmi odpověďmi ne a ano. Tak, tohle by si zasloužilo příklad. A příklad je třeba s takovouhle úlohou. Tak bude to taková úloha o medvědovi. Byl jest jednou jeden medvěd, který chodil včelám na med v nějakém čtverečkovém, nebo v lese tvaru čtverečkového bludiště. Takže v lese jsou někde překážky. A teď někde v tom lese je medvěd. A medvěd si zrovna začal pochutnávat na medu v nějakém úlu. Tak někde v tom lese jsou taky nějaké úly. Na jednom úlu stojí medvěd. A jenže oni si toho všimli včely, které bydlí v těch ostatních úlech, a začali toho medvěda honit. Takže v každém tahu hry včely vždycky postoupí o dvě políčka, šíří se vždycky na sousední políčka a za jeden tah hry to dokážou udělat dvakrát. Takže tady nám vyletují z těch úlů včely a velice rychle se šíří po lese a medvěd by jim chtěl utéct. Medvěd tady někde má brloh a chtěl by najít cestičku do toho brlohu. No tak tohle by bylo jednoduché, ale to ještě trošku vylepšíme. On medvěd je samozřejmě mlsoun. To tak bývá. A tak by chtěl ještě navíc na tom místě, kde se zrovna pochutnává na medu, počkat co nejdéle, aby si co nejvíc pochutnal, ještě to pořád stihnul do brlohu. Tak, jak se tohle dá řešit? Jo, určitě umíme pro každé políčko spočítat, třeba nějakým prohledáváním do šířky ze všech úlů, kdy poprvé se na něm objeví včely. Takže speciálně umíme pro ten počáteční čas zjistit, jestli se to medvěd stihne. A stejně tak, kdybychom se rozhodli, že tady medvěd posečká nějaký čas delta t, tak jestli to pak stihne. Takže pro jakékoliv delta t umíme ověřit, jestli ho medvěd ještě stihne. No a jestliže to medvěd pro nějaké delta t už nestihne, tak pro libovolné větší delta t už to taky nestihne. Takže my bychom mohli vzít interval možných delta t, řekněme, že pro nulu jsme ověřili, že to stihne, pro nějaké číslo, třeba to bude celkový počet políček nebo něco takového, to už určitě nestihne. A teď někde zase tady je hranice mezi těmi delta T, pro která to ještě stihne, a těmi, když skončí chudák poštípaný. A půlením intervalu můžeme tuhletu hranici hledat. Čili budeme mít nějaký logaritmus počtu políček pokusů a v každém tom pokusu potřebujeme zjistit, jestli ho medvěd stihne, což budeme dělat tak, že pustíme prohledávání do šířky z toho MK a pak pro jakékoliv políčko, na které bude ten medvěd chtít vstoupit, tak jelikož víme, kdy se tam včely poprvé dostanou, tak můžeme spočítat, jestli se medvěd stihne dostat dřív nebo ne. Takže jeden pokus tentokrát, jedno to otestování v prohledávání do šířky, nás bude stát o počet políček. Takže celkem má, já si s dovolením ten počet políček prostě označím jako P, takže log P krát děláme něco, co trvá P, takže celkově ten čas bude stát o P
krát log P. Tak a na závěr dvě úlohy pro vás. Jedna je, najděte efektivnější algoritmus. Tohle řešení přes binární vyhledávání je takové pěkné, systematické, ale neoptimální. Ve skutečnosti to jde v OP. Zkuste vymyslet, jak. A druhá úloha, zkuste vymyslet, jak hledat v nekonečném poli. Představte si, že by vám někdo dal nekonečnou rostoucí posloupnost a vy byste chtěli zjistit, kam do ní patří nějaké číslo X. Samozřejmě, tohle už nejde řešit v čase logaritmickém s velikostí posloupnosti, log nekonečné je zase nekonečno. Takže byste chtěli, aby složitost byla logaritmická v poloze toho x. Tak zkuste vymyslet tohle. Tak to je všechno. Teď bych rád dal prostor na dotazy. Tak podíváme se. Já vypnu tabuli zatím. Tak, v průběhu přednášky podle mě žádné dotazy nepřišly. Na YouTube se objevil jeden, teda, ale není relevantní. Jo, tady lidi dávají palce nahoru nebo potlesk, tak doufám, že to není, že chtějí mluvit. Jednak i o tom úplně obyčejném binárním vyhledávání by se klidně ještě dalo několik hodin mluvit. Tohle byly opravdu ty triviální příklady, ale můžeme někdy třeba udělat ještě pokračování, kde se podíváme třeba jak binárně hledat ve víc věcech najednou. Ale to je jiný příběh a o tom se budeme vyprávět zase někdy jindy. Tak mi děkujeme. Pokud máte někdo teda nějaký dotaz, na který se chcete zeptat a ty symboly znamenaly, že jste se hlásili a ne potlesk nebo palec nahoru, tak teď máte krátce místo k tomu se ozvat. Jo, Vojta Káně se na YouTube ptá, jestli bychom neměli v té úloze se včelami ve složitosti zahrnout počet úlů. Ne, protože počet úlů bude vždycky taky nejvýš P a to prohledávání do šířky zvládne začít ve všech úlech najednou. Nemusí se zabývat každým úlem zvlášť. Mimochodem, tohle jste si taky mohli vyzkoušet v Z-ku. Nedávno jsme tam měli úlohu, která si šířila barva z víc zdrojů najednou a tam to taky šlo udělat v lineárním čase s celkovým počtem čtverečků, nezávisle na počtu zdrojů. Tohle možná se dobře představuje grafově, že když si člověk představí, že prohledává graf, a chtěl by ten graf prohledávat z víc zdrojů najednou, tak může udělat to, že si přidá do grafu nový počáteční vrchol a z něj natáhne hrany do všech těch původních zdrojových vrcholů. Tohle to určitě zvětší graf nejvýš lineárně a prohledávání do šířky na takovémhle upraveném grafu z toho nového zdroje je určitě ekvivalentní s prohledáváním do šířky ze všech zdrojů najednou v tom původním grafu. Tak stejná představa se dá použít tady u toho medvěda a včel. Jinak se omlouvám za lehce nekoordinované máchání rukama, ale momentálně svůj obraz vidím asi tak s sekundovým zpožděním vůči zvuku. Ale dva jsem to zmínil, už se přestalo projevovat. Jo, Vojta děkuje.
koukám a já tedy doufám, že jsme všechny dotazy zodpověděli a všechny symboly pochopili správně. A tak tedy poprosím Jirku Setničku, jestli by nepokračoval se sítěmi. Tak jo, tak já budu pokračovat s navazující přednáškou, teda navazující časově ne tématem. Já bych chtěl povídat o TCP a IP a celé to motivované takovou otázkou, co se vlastně stane, když chci někomu přes nějakou síť, třeba přes internet něco poslat. Co k tomu vlastně potřebuji udělat? A je to rozhodně tak komplexní téma, že ho nestihnem celé, ale stihnem nějaký menší výsek z něj. A pojďme se teda teď zamyslet, co potřebujeme k tomu, aby jsme někomu něco poslali. Typicky potřebujeme znát jméno toho, komu něco posíláme. Jméno v našem případě bude adresa a konkrétně IP adresa. Za chvilku se do toho nějak potopíme víc. A co uděláme, je, že pošleme nějaký balík dat, na kterém bude napsána IP adresa příjemce, aby nám mohl odpovědět, tak tam taky asi budeme chtít uvést svoji zpáteční adresu, neboli svoji IP adresu. A tady to vyšlem. Já tady si teď projdu nějaký obrázek, jen si nazdílím obrazovku. A zkusím nazdílet tu správnou obrazovku, snad se mi to povedlo. Tak, vlastně třeba taková modelová situace, kdy mám nějaký svůj browser a třeba si chci podívat na stránku KSPčka, tak co chci je poslat zprávu tomu serveru, aby mi zase on naopak poslal zprávu s obsahem té stránky. Základ, co k tomu použiju, tak je IP protokol, internet protokol. A vlastně čím se budeme dneska zabývat, je ten IP protokol a něco, co pak postaví nějakou zajímavější strukturu nad IP protokolem, ale co je mimo záběr této přednášky, je jakékoliv přenosové médium, co je pod tím. Typicky provozujeme IP over Ethernet, ale existuje třeba i IP přes poštovní holuby a reálně bylo jednou použito. K tomu třeba pak v dotazech. A to, co přes to IP posíláme, tak je, můžeme tomu říkat, IP paket. To je, tady jsem si ukradl obrázek z Wikipedie, na kterém je rozkreslená hlavička toho IP paketu a můžeme si na tom ukázat, co vlastně přes ten, nebo co tam vlastně všechno musíme poskytnout. Tak, jestli se mi to strany povedlo, tak do toho budu moc kreslit. A ty adresy, o kterých jsem povídal, tak jsou uvedené tady. Tady je teda konkrétně hlaviška IPv4 pro třeba k tomu, jak vypadá IPv6, se můžeme dostat později v dotazech. A IP adresy ve verzi IPv4 jsou dlouhé 4 byty, 2-300 bitů a obsazují nám tady tu část hlavičky. Poté z dalších zajímavých věcí si tady třeba můžeme všimnout, že tady máme nějakou verzi, což je číslo, v tomto případě číslo 4. A podle něj ten příjemce potom pozná, že to, co přijmul, je IP paket verze 4. A pak ještě asi další tři zajímavé věci tady v hlavičce, ostatní teď pro rychlost vynecháme, tak je celková délka toho IP paketu, což je délka hlavičky plus dat, které jsou poté připojená za tu hlavičku. Ta se pak nachází, řekněme tady, když zneužiju onu tabuli. A typická délka
těch paketů je v několika stovkách bajtů. Dokonce IP specifika se vyžaduje, aby každý, kdo o sebe tvrdí, že umí IP a umí korektně, tak uměl vždycky přijmout IP paket, který je velký alespoň 576 bajtů. Teoreticky může být velký až 12 16 bajtů, ale takové se většinou nepoužívají, nebo aspoň ne v běžném internetovém provozu. Další zajímavá část hlavičky je time to live, neboli TTL. A ono, jak náš paket svěříme nějakému pošťákovi v nižších vrstvách sítě a putuje to pak přes nějaký ten mráček, jak jsme měli na první obrázku, tak aby se nám nestalo, že nám bude paket běhat po sítě do nekonečna, třeba popleteme cílovou adresu nebo se adresát ze sítě odpojí a nebude se z toho dosáhnout, tak pokaždé, když jeden pošťák předá náš paket druhému pošťákovi, tak se TTL sníží o 1 a v momentě, kdy dojde na nulu, tak ten pošťák, u kterého došlo na nulu, zahodí. Typické hodnoty toho TTL tak jsou třeba většina Linuxových strojů posílá z TTL 64, Windows, pokud se nepletu, posílá z dvojnásobní, teda se 128. Typicky vám bohatě stačí TTL 30 a je to taky třeba, pokud někdy zavoláte Traceroute, abyste si zjistili, jak vypadá cesta od vás k nějakému stroji, tak Traceroute typicky právě zobrazuje 30 skoků. A maximum, jak už je tady vidět z toho, že to je na to 8 bitů, tak je TTL 255, ale to má asi málo kdy potkáte. Tak a poslední, co tady vidíme, tak je nějaký checksum, pardon za mé kroužkování. A je to tady v případě jenom checksum hlavičky, který může příjemce a měli příjemce použít k tomu, aby ověřil, že se cestou nic nepokazilo. Tak a tady ten IP paket sestavíme i s nějakými daty a pošleme do sítě. Příjemce ho obdrží, vybalí si z něj data. Tím, že jsme mu specifikali svoji adresu odesílatele, tak nám může se poslat nějakou zprávu nazpátek. Tak, ale jinak samotný IP protokol nám skoro nic neslibuje. Je to prostě obálka. Je to něco jako česká pošta, která nám může slíbit, že se pokusí něco dorušit. Někdy to možná doruší. Občas, když pošleme víc paketů po sobě, tak je třeba doruší v jiné pořadí, nebo občas nějaký postrácí. Ale samotné IP nám toho slibuje málo. Pokud chceme k IP přidat něco víc, tak potřebujeme nad IP protokolem postavit další protokol, což je tady, já se tady pokusím omazat malůvky, jestli najdu správně ovládací panel. Aha. Tak, což je protokol TCP. Tady vlastně vidíme, že běžná síťová architektura je taková vrstevnatá. Stále tady ve spod máme nějaké naše přenosové médium, což může být cokoliv a do toho už dneska zaběhnout nestihneme. A tady nad IP protokolem se nám na každé straně, na straně odesílatele i na straně příjemce, objevilo TCP. A TCP je zkrátka za Transmission Control Protocol. A je to věc, která je pak zabalená uvnitř těch IP obálek v jejich payloadu, v jejich v těle. A vlastně nám k tomu přidává několik dalších pěkných zajímavých vlastností. Tak se pojďme zamyslet, co bychom o to vlastně chtěli, než se podíváme, co nám TCP poskytuje. Co bychom mohli chtít je, aby nám to zajistilo nějakou spolehlivost. To znamená, že když třeba navážu nějaké spojení, po kterém potřebuji více dat, tak aby mi to umělo zajistit, že data, co na této spojení pošlu, tak se třeba dozvím, že byla dorušena v pořádku, případně se dozvím, že dorušena nebyla a mám ji vyslat znovu. Takže to je jedna věc, spolehlivost. Další věc, co se nám velmi hodí, je
nějaká jako lepší identifikace komunikace než jenom pomocí IP adres. Typicky na dnešních počítačích tak máme spoustu věcí, co chci komunikovat a občas třeba i ta stejná věc, třeba náš browser chci komunikovat mnohokrát a jak to udělat. Od toho slouží mechanismus číslovaných portů, kde vlastně mimo toho, že vysíláme z nějaké IP adresy, tak ještě povídíme, vysíláme z nějaké IP adresy z nějakého portu a naopak cílíme na nějakou IP adresu a nějaký port na cílovém stroji. Vlastně porty to už tam asi můžu dát na TCP hlavičku. Tak TCP hlavička, zase děkujeme Wikipedii, ze které jsem vytáhl tady ten obrázek pro ilustraci. Tak TCP hlavička obsahuje čísla těch portů a jak tady vidíme, jsou to 16-bitová čísla. Máme tady nějaký zdrojový port a cílový port. A to znamená, že můžeme použít až port až 65535 až port čísla 65535. Typicky na nějakých portech je domluveno, že sedí nějaké dobře známé služby, třeba HTTP, základní web server, sedí na portu 80, případně ve zabezpečeném módu silku na portu 443. A existuje spousta dalších portů. Typicky porty pod číslem 1000 jsou právě vyhrazeny pro nějaké dobře známé a domluvené služby, které na nich poslouchají. Porty nad číslem 1000 tak většinou lze použít relativně volně. Tak, no, ale tak tady v TCP hlavice nám tady ty dvě věci, číslo zdrojového a číslo cílového portu zajistí to, že spolu může na těch strojích komunikovat více věcí a jde poznat, co je co. Jirko, ano? Jenom jestli můžu přerušit s dotazem, mm-hmm. Jak se může stát, že se paket poškodí nebo ztratí a jak se uživatel nebo server vlastně dozví, že se paket ztratil? Tak, ptá se Vašek Krňák. Děkuji za otázku. Poškodit nebo ztratit se může nějakým fyzikálním několika různými způsoby. Takové to nejzákladnější poškození může být třeba, že máme někde třeba vadný optický kabel, na kterém jsou přeslechy, případně vadný metalický kabel, který má nějaké rušení a skutečně tam fyzicky dojde k tomu, že jedna strana vyšle třeba 1.1.0 a druhá strana přijme 1.0.0. Prostě dojde tam k nějakému přeslechu. Potom druhý způsob, jak se může někdy něco poškodit, je třeba, když nám spadne nějaký router, který sice třeba už náš paket přijmul, ale v tu chvíli mu třeba vypadne napájení a náš paket se ztratí, než ho stihnou odeslat dál. Případně se může náš paket dostat do nějakého segmentu sítě, ze kterého neumí najít cestu ven. Na routování by asi bylo potřeba udělat potom následující vyšší přednášku, ale může zkrátka obíhat v nějakém bludném kruhu do doby, než mu dojde TTL a tím pádem se může postrácet. Tak, doufám, že to dostatečně odpovědělo. A teď právě, vlastně tady ta otázka k tomu byla návodná, tak TCP se nějakým způsobem pokouší zajistit, aby jsme poznali, že se něco ztratí. Vlastně TCP je navazované spojení. To znamená, že to není jenom zpráva, kterou vyšleme někam do éteru a už se o ní vůbec nestaráme, ale na TCP funguje mechanismus, že když něco odešleme, tak nám v tím se musí potvrdit, že tu věc dostal. A k tomu slouží tady ty dvě další čísla. 4-bitová, 32-bitová čísla. To je sequence number a ACK number. Acknowledgement number. A vlastně už k tady tomu vypovím vlastně, jakým způsobem probíhá navazování toho spojení.
Já jako klient, tady si můžeme představit, že máme klienta, a tady nějaký server, tak já jako klient pošlu zprávu, pošlu tady ten TCP, řekněme, pošlu TCP paket, který je zabalený do IP obálky, a ještě tady mám nastavení příznak SYN. Tak pardon za mé psaní, není moc úhledné. A v tu chvíli si vymyslím nějaké svoje náhodné sequence number. Co vlastně znamená to sequence number? Sequence number říká, kolikátý byte v přenosu je tady ten první byte po hlavičce. Vlastně říkám něco jako, že teďka to, co je, to, co posílám za data, tak jsou třeba data od 50. bytu. Tak, pak tady mám server a ten v momentě, kdy obdrží SYN, tak naspátek pošle odpověď, takzvanou SYN ACK. Já to zkrátím. Psaní pomocí myši mi moc nejde, omlouvám se. A SYN ACK alias TCP paket, který má tady nastavenou nastavení flag SYN a flag ACK, no, mi jednak říká, ano, přijmul jsem tvůj sequence number a zároveň si v tu chvíli server vymyslí svůj sequence number a ten pošle klientovi. No a klient jako závěr navázání komunikace pošle už pouhé ACK, bude TCP paket, ve kterém je nastavení flag ACK. A tím potvrdí serveru, že akceptuje ten jeho sequence number. Abych to ujasnil, tak, nebo lépe řekl, tak každá strana má svůj vlastní sequence number, který používá k tomu, když posílá klient serveru, a naopak, když server posílá klientovi, když je na sobě nezávislá. A potvrzování právě probíhá tak, že v nějaké odpovědi, nějakém paketu, co mi třeba jako klient pošlu nějaká data a server mi v acknowledgement number a cycle number pošle vlastně číslo dalšího bytu, který očekává. To znamená, že pokud mi pošle číslo 100, tak to znamená, že všechno až do bytu 99 už obdržel. A já to vím. Tak a tady právě nastupuje takový ten opravný mechanismus z TCP. Já, když do nějakého času nedostanu odpověď, že server moje data dostal do nějakého timeoutu, tak je vyšlu znova. To znamená, že pokud se můj paket někde postrácí, zavloudí v bludném kruhu na síti, nebo umře u nějakého serveru, kterému vypadlo napájení, tak je... Ještě není vše ztraceno, po nějakých chvíli ho vyšlu znova a třeba tentokrát cestu do cíle najde. Tady to je úplně nejzákladnější fungování TCP a bylo tam vymyšleno ještě pár věcí jako přídavky, které vlastně tady ten mechanismus potvrzování, když není moc chytrý, třeba když vyšlu 10 paketů najednou, postrácí se první, tak to, co mi server může potvrdit, je v podstatě nic. A já vyšlu celých těch 10 paketů znova, i když by stačilo znova poslat ten první. Proto existují nějaké další přídavné hlavičky a další přídavné mechanismy, kterými mi server může říct nějaké podrobnější info o tom, co dostal, ale naprosto v základu, jak byl protokol TCP vymyšlen, tak jsou tam jenom tady ty dvě čísla a i to funguje velmi dobře. No. A ještě bych tady tomu měl říct, tak probíhá ukončení spojení. Ukončení spojení může probíhat buď pasivně, prostě přestanu komunikovat a po nějakém timeoutu, třeba v řádu sekund, tak obě dvě ty strany to svoje spojení zavřou a data toho spojení si odmažou z paměti a pohodička. Druhý způsob, pokud chci být proaktivní, tak můžu vyslat
nějaký paket, ve kterém bude flag fin. Ten, všechny ty flagy jsou jednobitová čísla, prostě flag jednička nebo nula. A když pošlu fin, tak to znamená, že zavírám moji stranu přenosu. Na fin, slyš tady, já koukaj jen pošlu fin, tak naspátek bych měl dostat ACK. A pokud v tu chvíli i server chce už uzavřít spojení, ta druhá strana, tak k tomu taky může připadit fin. Tím mi poví, že i já už nechci ve spojení pokračovat a na to už pouze já odpovím ACK. Takže je to vlastně docela podobný mechanismus tomu navázání. Je zajímavé zmínit, že vlastně na tady to TCP navázání, po kterém funguje většina běžného nebo většina nejzákladnějšího internetového provozu, třeba existuje mnoho útoků, docela zákeřných. Nějaký útočník se může rozhodnout, že na nějaký server třeba vyšle několik milionů paketů, ve kterém bude hlavička SYN a třeba podvrhnutá zdrojová adresa. A v tu chvíli, kdy server chce navazovat spojení a odpovídá zpátky tím SYN a CK, tak si musí ty data o těch navazovaných spojeních uložit někam do paměti. No a když ho zahltím třeba tím milionem paketů, který má v nastavení SYN, tak už mu nezbyde místo na žádná jiná spojení třeba od korektních klientů a je to třeba jeden ze způsobů, jak se dá zahltit nějaký server. Existuje proti tomu mnoho obran, pak se třeba ve volné diskuzi můžeme k tajitým věcem dostat. Tak a tím mi asi vytekl čas a bylo to skutečně jako velmi letmé prohlédnutí dvou malých částí. Tady toho IP a nad ním postaveného TCP. Ještě spousta dalších síťových věcí je nepokrytá, ale k tomu bychom se třeba se mohli dostat někdy jindy. Tak, teď se podíváme, jestli přibyly ještě nějaké otázky, nebo případně jestli jsou ještě na YouTube nějaké otázky. Já na YouTube žádné otázky nevidím. A tady v Zoomu je otázka, co UDP? Děkuji. UDP je vlastně jiný transportní protokol, který je na stejné úrovni jako TCP. A UDP, když to povím laicky, tak je v podstatě taková lehká obálka nad IP. Je to protokol, který nám neslibuje žádnou spolehlivost, takže tam nemá mechanismy navazování spojení jako toho TCP. A je to zkrátka styl vezmu zprávu, pošlu ji do sítě a doufám, že se doručí. Nemám žádné potvrzení, že se doručila, ani žádné jiné další opravné mechanismy, ale už tam jsou třeba předané ty čísla portů. A jenom v rychlosti, k čemu se ty věci hodí, tak TCP je většinou, když chci spolehlivé spojení, typu chci stáhnout text nějaké stránky, kde bych byl velmi smutný, kdyby mi půlka toho textu vypadla. Ale nevadí mi, že třeba, že se na to budu muset malou chvilku počkat, když se třeba bude muset něco retransmitovat. Naopak UDP si velmi často používá třeba tady pro přenos videa, kdy ve videu je pro mě mnohem důležitější, když to běží tak nějak plynule, i když se mi třeba občas půl sekundy ztratí. Takže právě to jedno, kdo vysílá video, tak typicky sype do sítě spoustu UDP paketů za sebou. Typicky v tom UDP paketu je jenom nějaká třeba časová značka, tady ten kus videa se má přehrát v tady ten čas. Ale to, že se nějaký ztratí, tak pak ten klient vyřeší tak, že prostě třeba to kulku nic nepřehrává, ale není tam potřeba třeba retransmitovat nějaký velký kus toho spojení a tím se opozdí v tom video přenosu. A vidím tady ještě jednu otázku, jak vypadalo to IP přes poštovní holuby. Co ti holuby přesně nosili? Tak IP přes poštovní holuby byl, původně to bylo nějaké aprílové RFC nebo aspoň co jsem se došel, tak jediná zaznamenaná věc bylo, že přes holuby se pokusili poslat 9 pingů, 9 ICMP paketů
a dostali odpověď na 4 z nich, myslím, že na vzdálenost asi 10 kilometrů. A pokud si pamatuju správně, tak nosili tam to, teď si nejsem úplně jistý, jestli to nosili ty pakety vytištěné na papíru, anebo ne, ale já si to schválně najdu a jak to tady bylo? V chatu přistal odkaz na docela hezky napsaný článek ve Wikipedii. Ano, jo. Děkuji, přesně ten tady mám taky našli, jenom to musím hodit na správnou obrazovku. A je tady v tom článku je dokonce i záznam toho vysílání. Já se tady jenom předpám, abych to mohl scrollovat. Kdy tady vidíte, že častá odpověď byl skutečně velký, nebo latence byla skutečně velká, nějakých 6 milionů milisekund, což je necelé 2 hodiny, pokud počítám správně. Takže latence nebyla úplně dobrá, packet loss byl 55%, ale skutečně použili, nebo byl IP over Evan Carriers byl použitý, aspoň jednou. A pak je tady ještě jedna otázka, na kterou tě poprosím už ideálně kratší odpověď, ať se taky dostaneme na další přednášku. A proč nezačíná sequence number na nule? Přednáška z YouTube od Vojty Káněte. Jo. Proto je několik důvodů. Většina se jich týká nějaké bezpečnosti a to, aby to bylo těžší nějakým způsobem podvrhnout. Z toho, aby jako vyšší důvod, aby to nešlo tak lehce uhádnout. Takže se je lepší zvolit si nějaké náhodné číslo a většina protokolů nebo většina implementací by měla umět přetékat, takže i pokud by se zvolilo náhodně číslo blízké max intu, tak to pak umí přetéct a vlastně fungovat. Teoreticky by to mělo umět fungovat cyklicky. Ale hlavní důvod, proč se volí to náhodné číslo a ne nula, je, aby tam byla aspoň nějaké stížení pro případné vstoupení do toho provozu. Takže tak. Tak jo, díky moc. Další otázky už nevidím. A pokud nějaké máte, tak bych vás asi poprosil, ať si je schováte na diskuzi na závěr. Tam bude času spoustu. A nyní bych poprosil Standu, aby nám něco řekl o automatizaci webového prohlížeče. OK, tak ahoj, doufám, že mě je slyšet teda zase. Jo. A tak já mám takové jako méně seriózní téma na závěr, jak ovládat webový prohlížeč z programu. A na to existuje poměrně slušné vybavené knihovny, nejsou to žádné složité hacky, tak jsem se rozhodl, že vám to chci ukázat, protože je to příjemně jednoduchý. Existuje projekt, který se jmenuje Selenium, nebo taky WebDriver. A to je projekt, který spočívá v tom, že se lidi... No, takhle. WebDriver je program, který ovládá webový prohlížeč a vystavuje to jako API pro další programy. A takhle to zní trošku komplikovaně, ale reálně je to docela jednoduchý. Jde akorát o to, že webový prohlížeč se nedá ovládat úplně snadno a není na to žádná knihovna. Tak lidi napsali jiný software, který všechny ty problémy vyřeší a vystaví to ovládání jako poměrně jednoduché HTTP API. A nad tímhle s tím HTTP API jsou napsaní klienti pro všechny možné jazyky a frameworky. Já vám budu ukazovat, jak to funguje na .NETem v C#, ale funguje to úplně stejně v JavaScriptu, nad Node.js, Pythonu a v Javě určitě, a dost možná ještě nad něčím jiným.
Já bych chtěl nazdílet obrazovku. Jo, to vypadá funkčně. A jak jsem říkal, první, co je potřeba, aby to celé fungovalo, tak je potřeba mít na počítači kromě Chromu nebo Firefoxu ještě Chrome driver anebo Gecko driver. Pozná se to prostě tak, že je nainstalovaný. Mně z nějakého důvodu Chrome driver nefunguje, což je, není zase tak divný a stává se to poměrně často, ale funguje mi Firefox driver nebo Gecko driver. To je program, který se dá prostě spustit a teď je někde vystavený nějaký API. Ale to není to, co vám chci ukazovat. Já vám chci ukazovat, jak se to používá ze C#, nebo případně to můžete používat potom z libovolného jiného jazyka. A tady mám úplně jednoduchou ukázku kódu, která v podstatě akorát vyrobí ten Firefox driver, což je nějaká třída, která si spustí sama ten Gecko driver, který jsem to ukazoval jenom proto, abych zdůraznil, že je potřeba ho mít nainstalovaný. A tý potom můžete říkat v podstatě všechno, co můžete dělat ve webovém prohlížeči, aby to udělalo automaticky za vás. Takže já tu prostě jenom zadám do toho adres páru, že chci jít na mapy.cz. A když tohle co spustím, tenhle program, tak mi to otevře Firefox. Snad. Aha, dobře. Já jsem si to vykopíroval. Pardon. Otevře mi to Firefox. A ten Firefox dokonce i zobrazuje v tom UI, že je ovládaný tím webdriverem. A má žlutý address bar, aby si to lidi nepletli. A případně i pro ty webové stránky v JavaScriptu je nějaký objekt webdriver. No, tak se jmenuje nějak jinak. Ale je nějak z JavaScriptu poznat, že je ta stránka ovládaná tím webdriverem. Že jako není to žádný jako komplikovaný hacky na web. Prostě je to poměrně standardní technologie. A když s tím teda můžu dělat všechno, co můžu dělat s webovým prohlížečem, tak primárně chci interagovat s tou webovou stránkou. A když to mám teď otevřený mapy.cz, tak co bych vám chtěl ukázat, tak napsat úplně jednoduchý program, který vyhledá nějaký místo, třeba hrochu v TNet, zadá do tohohle z toho políčka, zmáčkne Enter nebo něco, aby se to našlo, a ono se změní tohle z toho, ta mapa. A pak z toho můžeme udělat třeba screenshot a uložit si ho na disk nebo cokoliv vlastně, ale ukážeme si jenom screenshot. A na to, aby jsme se nám s tím líp pracovalo, tak použijeme DevTooly ve Firefoxu, který zobrazují strukturu té webové stránky, ze kterou potom budeme interagovat. Pokud jste nikdy moc neviděli HTML, tak jenom úplně nejvíc stručně. Ta webová stránka se skládá vždycky z hromady nějakých boxíků, takhle jak ukazuju. V podstatě každý prvek na stránce má typicky nějaký vlastní HTML element, který se zobrazuje potom tady v tom stromu. A nás teda bude zajímat primárně to políčko, kam se to zadává. A to políčko má... Myslím, že tady taky zvětší písmena můžu. Políčko má ID, podle kterého potom můžeme identifikovat a pak do něj zadat text. Teoreticky bychom mohli identifikovat políčka podle počtu pixelů od pravého horního rohu nebo tak a klikat podle toho na stránku, ale to je takový nespolehlivý, protože pak se to trošku posune a přestane to celý fungovat. Ale můžeme si najít ty elementy podle IDček nebo podle nějakých vlastností toho stromu. Ty prohlížeče umí ještě tady kopit CSS selektor, což nevím, co mi teď skopíroval do schránky, ale potom podle toho CSS selektoru můžeme najít element. Find element by CSS selector. A
vzal to ID input search a ten si můžeme prostě uložit do proměnné, nebo asi neukládám do proměnný přímo ten element, ale nějaký v podstatě pointer na něj. Ale můžu s ním interagovat a můžu speciálně na něm zavolat send keys a něco do něj zadat. Jak buď tady můžu napsat napřímo, co chci, aby se stalo, a nebo ten program udělám úplně univerzální a prostě to přečtu z parametru z příkazové řádky. Jo, takže tenhle ten program dojde na mapy.cz. Tahle ta funkce navíc ještě počká, než se to nějak rozumně načte. To není tak jednoduchý poznat na webu, ale v podstatě tohle, co čeká, než se přestane točit to kolečko, který je u webových stránek. A pak si najdu element, do kterého zadám, co chci vyhledat. A tohle, co to tam jenom zadá, nepotvrdí to. Potvrdit se to dá buď tak, že klikneme tady na políčko vedle, třeba, anebo stačí zadat Enter, což je takový jednodušší na automatizaci. Takže. A to se zase udělá send keys a pošle se tam nový řádek. Takže já zavřu tenhle sem prohlížeč. Pustím to znova. Jo, tady vidíte, že to na výstup vypisuje nějakou hromadu věcí z toho web driveru, protože on běžel pod tím procesem, který se spustil z toho dotnetu. Ale když jsem zavřel prohlížeč, tak se zavřel i ten web driver. Teď se pustí znova asi. Aha, já jsem zapomněl zadat ten command lineový argument, tak já tam zadám rochův týnec. A mě to spadlo na tom, že nemůže přečíst nultý prvek z pole, protože to pole mělo nula prvku. To je hloupá chyba. A vidíte, hned jak se načetla ta stránka, tak se tam poslal text a našlo to rochův týnec, ještě ho to ty mapice za takhle označily. A teď, co bychom chtěli udělat dál? No, dál bychom chtěli vyfotit tu mapu a nějak uložit si na disk. Jen tak, protože můžem. A Selenium umí udělat screenshot celé stránky a uložit ho na disk. To jde velmi snadno, prostě se řekne get screenshot a pak řeknu save as file. A v té dokumentaci píše, že se to ukládá jako PNG, tak uložím jako mapu.png. A to mi vyfotí celou tu stránku, včetně tohohle z toho vpravo, co tam moc nechci. Tak já to ukážu jenom rychle. No, bohužel nemůžu vyfotit jenom tak jednoduše jeden element, to ty prohlížeče neumí, nebo ve Firefoxu to jde naklikat třeba, ale to API Selenia to neumí. No ale umím si zjistit, jak velký je který element a potom si nějakou jinou knihovnou z toho obrázku vyříznu, co budu chtít. Já se zase otevřu DevTooly a zjistím si, ve kterém elementu je vlastně ta mapa. A vypadá to, že oni tu mají takhle, jo, jeden div, který má ID map. A když se ho označím, tak to vypadá, že to ohraničuje přesně tu mapu. Takže si najdu element map a podle toho vyříznu ten obrázek, který je tady. Já to s dovolením skopíruji z programu, který jsem si připravil, protože vyřezávání obrázku není tak hrozně zábavný. Skopíruji funkci, která to dělá. Jak to je, jako je to snadno googlitelné, ale není to něco, co bych chtěl člověk programovat jen tak. A tady používám nějakou další knihovnu na práci s obrázkama. Vytáhnu si screenshot jako pole bajtu, načtu ho jako obrázek. A tohle to je zajímavá část. Vezmu si element a podívám se na jeho polohu. Souřadnice X a Y jsou jeho levej horní roh a pak mám jeho šířku a výšku. Vyrobím z toho nějaký obdélník, což jsou typy z té knihovny na obrázky. A vrátím ten obrázek.
Takže já si najdu element té mapy. A vyfotím si ho, předám ho té funkci a ten obrázek uložím jako PNG třeba. A ono stačí takhle save a dát tomu map.png. Tak, takže teď mi to, když to pustím znova, tak to vyřízne jenom oblast tohohle z toho jednoho elementu. Jinak tyhle si speciální, ty CSS selektory, jak jsem říkal, tak to je syntaxe používaná v CSS-kách, což je stylovací nástroj na, na HTML a tomu ty prohlížeče standardně rozumí, takže Selenium používá. A nejenom prohlížeče, ale webový vývojáři tomu standardně rozumí, takže Selenium prostě tohle to používá na hledání elementů. Tak vidíme, že mapa se nám načetla, tak teď si můžeme podívat na to, co máme v tom obrázku. A v obrázku máme tu mapu špatně, protože se vyfotila prostě moc brzo. Ono to tam zadalo, já jsem to neukazoval teda na, na stream, já jsem koukal do kódu a klidně to spustím znova. Ale problém je jednoduše v tom, že to tam zadalo text, zmáčklo Enter, úplně hned to vyfotilo. Což se samozřejmě nestihlo načíst a to Selenium nemá jak poznat, že doběhla nějaká akce po tom, co se zmáčknul Enter. Takže na to budeme muset počkat sami. Jo, vidíte, že se načítá ta mapa nějakou dobu. Musíme, ne, takže je docela běžný v kódu, který prostě takhle interaguje s nějakým UI, si říct, že no tak udělám sleep na, nevím, 3 sekundy a budu doufat, že to bude stačit. Není to nic moc řešení, ale takhle se to prostě dělá. A je to jednoduché, většinou to funguje. Dají se samozřejmě dělat složitější triky, jakože si to třeba vyfotím a podívám se, jestli tam jsou ty bílé čtverečky, nebo nějak zjistím z té webové stránky, jestli už načtená nebo není. To už asi byly 3 sekundy, tak teď se podívám na mapu a vidíte, že je to správně vyfocené. Jediný co, tak jsou tam tyhle ty change map a aerial map outdoor a já nevím co ještě. Tlačítka, který asi nechceme na, na mapě, kterou jsme chtěli ukrást z map.cz. A to není tak jednoduše řešitelné, protože jako vy v webového prohlížeče nemůžete jen tak jít a schovat nějaké elementy. Mohl bych jít a vyříznout tu mapu víc, ale já mám Selenium na API na to, abych spustil libovolný JavaScript v té stránce. Dělá se to tak, že řeknu tomu webovému prohlížeči execute skript a do tohohle toho si prostě napíšu nějaký kousek JavaScriptu, který v té stránce udělá co chce. A já v JavaScriptu můžu úplně v pohodě najít nějaký elementy a všechny je schovat nebo zrušit úplně. Tak já si najdu, kde jsou a oni to v těch mapách CZ mají docela hezky strukturovaný a tady je nějaká třída hood a v tom je no print. A v tom jsou všechny tyhle ty věci, které jsou nad tou mapou. Vypadá to, že tam není nic jiného. Takže to vypadá, že já si můžu v JavaScriptu prostě najít tenhle ten element. Tak si asi skopíruji CSS selector. A vyzkouším to ještě tady v konzoli. To se v JavaScriptu dělá, takže řeknu document, query selector. Jmenuje se to jinak, ale dělá to to samé jako ten find element Selenium. A já v tom nemůžu pastenout vlastní pastovaný CSS selector. Ale to je tečka hood, mezera, tečka no print. To mi vrátilo ten element, který jsem chtěl a já teď k tomu můžu nastavit třeba styl display none, což stačí na to, aby to zmizelo. Tak já jenom vezmu tenhle kousek JavaScriptu, skopíruji si ho semka a vyměním uvozovky za apostrofy. Což schová veškerý ten nepořádek, který tam je a uloží mi to jenom čistě tu mapu, kterou jsem chtěl. Tak vyzkoušíme.
tak já to schovávám vlastně, až když tu mapu fotím, tak teď vidíte, že to tam není. Takže takhle mám úplně jednoduchý program na vykrádání map z map.cz. Schválně říkám vykrádání, protože ono to je, jako když toto budete dělat ve velkým a tu mapu prodávat, tak to samozřejmě není úplně OK. Ale jako, kdo říká, že to bude dělat ve velkým? Prostě jsem chtěl skript, který to za mě udělá, a podle mě není důvod k tomu, aby cokoliv můžu udělat ručně, tak nešlo udělat skriptem. Což si bohužel některé webové stránky myslí, a když narazíte někde na recapču, tak víte, proč to tam je. Tak, jo. Ten thread sleep, co tu je, tak je, jako mě se to taky moc nelíbí, že takhle se věci dělají, ale problém je prostě v tom, že tohle je jednoduchý způsob, jak zařídit, že to nějak funguje, a to, že když mám pomalejší internet, takže to prostě vyfotí tu mapu špatně, no, to se dá dělat. Tohle ty Seleniový skripty stejně nikdy nebudou moc spolehlivý, protože mapách CZ mi nikdo negarantuje, nebo ani na žádný jiný stránce vám nikdo nebude garantovat, že tyhle elementy se nepřejmenují na něco jiného. A pak ten skript prostě přestane fungovat, protože to nenajde, tady to vrátí nal, nebo to vyhodí výjimku, nevím. A celý se to rozbije, prostě bude potřeba spravit. A co je zajímavá možnost, kterou aktuálně už umí Firefox i Chrome, když se tomu předá argument minus headless, myslím, tak to vůbec nezobrazí ten prohlížeč. Takže vy takhle můžete spouštět prohlížeč na pozadí a on se vůbec nezobrazí, jenom jako běží ten engine, vykreslí tu stránku, celou ji spustí, můžete v ní spouštět JavaScript a pak ji třeba můžete vyfotit. Já to schválně ukážu. Teď, když pustím ten program, tak se neotevře nikde prohlížeč, bude tam jenom vypisovat tyhle ty hlášky z WebDriveru. A chvilku to potrvá, protože se tam čeká. A potom to skončí a já tu jenom budu mít on je teda stejný jako předtím, nebo skoro stejný jako předtím. Měl by mít menší rozlišení než předtím, protože ten prohlížeč má ve výchozím nastavení rozlišení nějaký poměrně malý. Ale rozlišení toho prohlížeče jde změnit, takže vy si naopak můžete ho úplně zvětšit. Já to teda zase dovolení vykopíru, protože si nepamatuju, jak to jmenuje. Jo. Selenium má... Tady nějakou funkci manage, kterou můžete v tom prohlížeči nějako nastavovat. A já tu jenom nastavím velikost na 4000x4000 pixelů. Takže ta mapa bude taky pěkně velká. A jinak tohle to jde nastavit i běžně, když ten prohlížeč neběží v tom headless modu, ale pak vám to dělá divné věci s window managerem, že tam máte větší okna než obrazovku, nebo okna, co se sami od sebe mění velikost, a to je takový nepohodlný. A zase jsme narazili na stejný problém jako předtím. Když tomu dáme moc velký rozlišení, tak je to sice super, ale teď je tam ten původní obrázek, co tam byl předtím, a tady už prosvítá ta nově načtená mapa, ale prostě se načítá pomaličku a trvá to o hodně déle, když je ta mapa větší, a tím pádem by se nám vyplatilo si prostě počkat na to, než se to nějakým způsobem stabilizuje a bude tam to, co jsme chtěli. Tak já teda zase vykopíruji kousek kódu, ale tohle, co se dá řešit, kromě toho, že prostě počkám nějakou fixní dobu, tak se dá třeba počkat na to, než se ta stránka přestane měnit. Což se nepoznává úplně dobře, ale třeba tím screenshotem se to poznává docela v pohodě, protože ty screenshoty jsou deterministický většinou, dokud se na té stránce nehejbe nějaká animace, což na mapách naštěstí se nehejbe. A takže já můžu vzít kousek kódu, který... místo toho, aby čekal konstantní dobu, tak prostě bude čekat do té doby, než se ten screenshot bude měnit toho, jaký byl předtím. Jo, toto si udělá screenshot, pak to chvilku čeká, pak se ho udělá znova a podívá se, jestli je stejný. A když začne být stejný, tak tenhle ten cyklus skončí. Já jsem to schválně rozepsal takhle, jako
je to prostě program, člověk si na to může napsat vlastní pomocní funkce. A Selenium na to nemá žádnou úplně pomocnou funkci. A takže no, prostě si člověk musí trochu pomoct. A jakože, když jsem psal potom nějaký jako trošku větší tričky na prohlížeče, tak to dopadne tak, že většina toho kódu je vlastně, že něco zkouším znova, kontroluji, jestli už se něco konečně načetlo a tak. Takže jako větší věci psát automatizací prohlížeče je docela oprus, ale na malý skriptíky to funguje docela hezké. Občas je prostě lepší mít tuhle tu možnost, než hackovat nějaký interní API webové stránky nebo dělat takové věci. Jo, ono tohle co chvilku trvá, protože ta mapa 4000x4000 je velká a můj internet je pomalej a už to doběhlo. Jsem zvědavý, jestli tentokrát správně. Ano, tentokrát správně. Mám tady mapu ve velkém rozlišení toho týnce. No, to rozlišení mapách CZ znamená, že když se takhle oddálí, tak to vypadá jako divně, protože ty detaily jsou všechny malý a neviditelný. Ale zase, když to pak chce člověk vytisknout na A3, tak se tohle může hodit. Tak. To je asi všechno, co jsem vám chtěl víceméně ukázat. Možná jenom si říkáte, tak čemu se tohle používá, no tak buď to používá k tomu, že takhle můžete šikanovat cizí stránky, anebo hlavní use case, proč jako lidi vlastně investují peníze do toho, aby vyvíjeli Selenium a WebDrivery, je kvůli testování vlastních aplikací. Jde o to, že když si píšete vlastní webovou stránku a chcete si napsat nějaké automatické testy, jakože se třeba pořád jde přihlásit a pořád jde napsat nový příspěvek do komentářů někam, nebo pořád jde odezdat nový řešení open datový úlohy nebo tak. A nechcete tohle to proklikávat po každý znova, zvlášť když třeba se snažíte týmu vyvíjet nějak rychle a nasazovat nový verze každý den nebo každý druhý den. Tak nikdo by to nechtěl proklikávat všechno ručně, každý den znova. A proto se napíše sada skriptu, většinou se to jmenuje end-to-end testy nebo UI testy, který to proklikají za vás a zjistí, že ta stránka tak nějak základně funguje. Samozřejmě to nepozná, že tlačítko je třeba moc malý na to, aby se na ně dalo kliknout, nebo je tam něco rozhozený úplně, protože vy klikáte na tlačítka podle toho, jaký mají ID a ne podle toho, jestli se dají rozumně najít na stránce. Ale je jako u všeho testování to nějakým způsobem jako může zachytávat nějaký bugy, který byste třeba unit testama nezachytili, protože když se rozbije UI na tom webu, tak na to žádný unit testy nepomůžou, pokud přímo neinteragujete s prohlížečem. Tak. Jestli máte nějaký dotazy, tak teď možná dobrý nápad je zodpovědět. Se můžu vlastně podívat sem. Asi ne. Tak díky za přednášku. Já žádný dotaz zatím nevidím. Pali se ptá, nedá se čekat, jestli už se nedostahují všechny soubory a neklesne síťový trafik na nulu? No ne, jednoduše, v Seleniu se nedá poznat to, který chodí HTTP requesty. A to je třeba jedna z věcí, co by se docela hodila na vyhackování cizích stránek, si občas odchytit nějaký request a vyčíst to přímo z nějakého JSONu, který si to poslalo nebo tak. Ale to bohužel nejde tak jednoduše. Co jde, tak můžeš si teoreticky ještě nastavit, no prostě spustit vlastní proxy a ten prohlížeč poslat přes tu konkrétní proxy, ale a ty tady zadáváš přímo argumenty Firefoxu v těch options, takže ty mu můžeš i zadat, aby šel přes tvojí proxy, kterou si pustíš v tom programu. Ale nejde to jednoduše, bohužel. Případně v tom JavaScriptu zase můžeš najít třeba nějaký loading element nebo něco takového. Ano, s CAPTCHA solverama je problém, ale řekněme, že existují služby, které za tebe umí ty CAPTCHA řešit. A
Jo, no, jo, Medved má pravdu v tom, že by to stejně nemuselo, to kontrolování síťového provozu by stejně nemuselo být spolehlivé, protože ten request ještě třeba nemusel odejít, nebo mohlo zrovna spadnout připojení, nebo tak, ale tak tady jde o to, že tyhle skripty nikdy nebudou úplně spolehlivý. Tohle to není něco, na kterém si chcete, na čem si chcete postavit infrastrukturu někde. A když to spadne, tak vám skape celá firma, nebo tak. To je, fakt to není to nic spolehlivého a asi jen tak nebude. Jo, takhle se netisknou mapy na šifrovačky, pokud vím, na soustředění, a to jsem akorát vymyslel jako jednoduché demo, které se dá ukázat za pár minut. A jestli vás třeba zajímá, na co jsem kdy používal Selenium, tak třeba jednou jsem dělal testy v autoškole a tam oni ty testy jsou na webu, takový proklikávací, kde si můžete postupně procházet otázky, což je hrozný oprus. A nenašel jsem je nikde jako v jednom souboru nebo tak. No a tak samozřejmě se dá napsat skript, co to projde za vás. A já to tu mám vedle hozený v tomhle souboru. Není to zase tak hrozně dlouhý, je to, já nevím, no, 200 řádek, ani necelých 200 řádek, protože jsem nakopíroval ještě něco dalšího. A funguje to tak, že já přejmenu tenhle soubor a ten druhý přejmenu zpátky, to bude fungovat určitě úplně nejvíc. Prostě to funguje tak, že si to pustí prohlížeč a proklikává to otázky a pak to z toho vždycky akorát vykopíruje text. A plus to z toho screenshotuje nějaký hrozný interaktivní obrázky, protože na těch oni se tam vyžívají. To je naprostá většina toho kódu, je screenshotování v obrázku z těch testů. Když to teď pustím, tak uvidíte, co to dělá. Vždycky si to proklikne tu otázku, zjistí to, která je ta správná a vezme to z ty obrázky z toho a takhle to prostě prokliká z těch všech 800 otázek nebo kolik jich tam je, kolik. Pak to vyexportuje do jednoho toml souboru a to si člověk může poslat do čtečky a celý to přečíst a nastartovat. Tak. A to je trošku složitější demo, takže jsem nechtěl ukazovat celý kód. Ano, vím, že na GitHub je plný lidí, kteří reverzují bakaláře a nevím, jestli tohle je rozumný způsob, jak neužívat bakaláře. Na bakaláře zase většinou funguje docela jenom to, že člověk si pošle ručně ty požadavky. Ano, dělal jsem analýzu, v kolika procentech je pravda, že nejdelší odpověď je správně v té autoškole. A není to zase tolik, bylo to něco přes 40%, něco málo přes 40%. Už se nepamatuju, ono už je to taky pár let. Tak, asi to je za mě všechno, už stejně asi přetahuju trochu čas. Tak jo, tak díky za přednášku. To teda bylo, co se týče oficiálního programu, od nás v podstatě vše. My děkujeme za pozornost. Pokud chcete nadále s náma diskutovat nebo dělat něco dalšího, například zahrát si nějakou hru, tak tu můžete zůstat. A ještě jednou připomínám, že bychom vás chtěli poprosit o vyplnění dotazníku s feedbackem, který vám posílám právě teď. Tak ne. Ale tak během chvilinky ho tam prostě budete mít. A poprosím vás o vyplnění. No. A takže díky, doufám, že jste si to užili a pokud máte nějaké další otázky na libovolného z přednášejících, tak teď je určitě na to prostor. A případně i libovolné jiné otázky na kohokoliv z nás, ke KSPčku, k čemukoliv. Tak a dotazník vám snad přišel během chvíle na mail. Tak.
Tak, Krištof se ptá, jestli je někde záznam. Myslím si, že na YouTube se dá, pokud si otevřeš ten livestream, tak se dá klikat zpátky v čase. A co se týče záznamu, tak to jsme se nedomlouvali, jestli ho chceme dělat. A zatím vzhledem k tomu, že jsme se nedomlouvali, že ho uděláme, tak spíš předpokládám, že ho nebudeme ukládat. Ale pokud, tak se ještě domluvíme, jak budou souhlasit všichni. Ale to asi nevyřešíme teď. No a jo, Stando, máš tam dotaz? Jo, no, moment. Proč ne Zoom desktop app, to je na mě? Nebo to app ty bakaláře? Ten desktop app je na tebe. Máš jo. Proč, nevím, proč bych si měl instalovat Zoomovou desktopovou aplikaci, vzhledem k tomu, že v tom bylo takových security bugů a nejenom security bugů, ale docela evidentních backdoorů a nevím, toto funguje taky. Jo, taky hezký zbytek večera. No a pokud si, teda, pokud si s náma chcete zahrát nějakou hru, tak my se Standou chceme večer strávit nad společným OpenTTDčkem. Máme připravený i server. Tak když tak asi já nabídnu odkaz na jinou četovací místnost, kde se můžeme jako bavit. A pokud máte jiné návrhy, tak s nima klidně přijďte, není problém. Jinak, kdo neznáte, OpenTTD je taková skvělá praštěná hra, kde si stavíte vláčky, autobusy a vozíte tam věci a do toho dostáváte peníze, abyste měli nabít vláčku a autobusy. A lodí ještě. To tu má málo lidí koupený, no protože je to open source. Jo, OK, Factorio. No. Factorio, jako je nás to docela hodně na to, aby jsme sdíleli kopii Factoria a nevím, jestli chceme, abyste si to všichni kupovali. A navíc ty už si Factorio hrál moc. No, tak vypadá to, že aktivitu tady asi moc mít nebudeme, tak já do chatu posílám odkaz na konferenční místnost k OpenTTDčku. Doufám, že to nějak bude fungovat, když to není Zoom pro tolik lidí, ale tak když tak jenom audio, to musí stačit. A tímto se tedy s vámi rozloučíme a děkujeme, že jste přišli a možná se uvidíme takhle i někdy nadále. To uvidíme. Mějte se, ahoj. Ahoj příště.